Zdar, je spadanstvo, máme tady další pašku od Cave Studia. Anticipation. Nebo tak nějak. Tak, poslechneme si trošku něco hudby. Nicméně tady ty obrázky, jak tady vidíte, ve prostředí tady nejsou jen tak. Ty tady jsou z toho důvodu, že za tyhle ty vyhrajeme. Tak. Na začátku si musíme vybrat počet hráčů, teda máme tady jednoho. Můžete dát až 4. A proti nám, že hraje počítač, tak taky vybereme kolik a vyberu jednoho jenom samozřejmě. Já teda hraju za ty boty na podpatku. Teď si ještě vyberete obtížnost. Vybral jsem teda nejlehčí. No a proti mě hraje tamhle ta nějaká trubka. Jo, nějaká trubka proti mě hraje. Tak, já jsem si dal nejlehčí obtížnost a teď tady nám to něco nakreslí. A já musím rychle zmáčknout start. Co to je, že jo? Tam nahoře máme alfabet, takže to je nějaký písmeno samozřejmě. Teď mi napadlo, že to bude Bčko, tak tady dáme Bčko. On to dokreslí a je to ono. Musím teda podotknout, že na tu nižší, na tu úplně nízkou obtížnost a úplně jakoby už pak na tu těžší, je to úplně něco jiného, no úplně. Je to strašný rozdíl. Jako je to, dalo by se to přeložit to Anticipation, jak se to vyslovuje, jako nějaké očekávání, jo, něco takové. Původně to teda byla deskovka samozřejmě, to jste mohli i poznat. Tak tohle je Včko, tam máme vlastně nahoře nám to odpočítává vpravo. Ta kostka, jak tam je, že to je 5, 4, tam odpočítává. Do té doby to tak nějak musíme uhádnout, ještě vlastně dole nám běží čas. Ale ty křusky teda, to je něco, ty, jak to tady potom, jak to potom skáče. Tak, teď máme teda nějaký oblečení. Na tu lehkou obtížnost. Jo, ještě jsem vám teda zapomněl říct, že ty názvy jsou v angličtině, jo, takže musíte k tomu, je třeba mít dobrý někde třeba zapnutý notebook třeba s Googlem, s překladačem. Jo, tohle je třeba klobouk. Musíte teda umět anglicky, jo, ty, samozřejmě ty věci, co tam jsou, tak jsou v angličtině. Ale dost vám teda napovídá dole ten počet písmen. Tak, nicméně ta hra vyšla v roce 1988, samozřejmě na Nintendo. Ale teda víš, že to je i teda pro víc hráčů, prostě klasická diskovka, udělaná prostě do... na Nintendo. No, tohle jsou teda spotky, že jo, to jsou slipy. Tak vždycky on to kreslí, zmáčknete start, jakože víte, může teda i protihráč zmáčknout, dřív než vy samozřejmě, a bude hádat dřív on, když ho to napadne. No tady teďko nevím, že jo, jak se anglicky řeknou spotky. A myslím, že to jsou slippers, ale to nejsou. No, máme špatný písmeno. Poslední šance, teď když dáme další špatný. Tak jsme v rici. Tam vidíte, že nám odpočítává čas. Dokdy to musíme napsat, no ale bohužel nevím, jak se řeknou teda spotky, no je to špatně samozřejmě. A teď to dokreslí. A je to v rici. Tak vidíte, nám nahoře běží ten čas a ten asi protihráč. Protihráč ani neví, jak se řeknou anglicky spotky, no tak to je. Za tu lehkou obtížnost je to teda fakt hodně, hodně lehký. Ale musíte znát ty anglický slovíčka. No nahoře máme clothing, takže to je zase součást jakoby oblečení. Tady to vypadá na jakýsi brusle, nebo něco takovýho. Já myslím, že to teda o nějaký ice shoes nebo něco takovýho. Tak jsem tam napsal ice. Teď možná ice skate možná to je. Ice, já jsem, shoes to není. No a samozřejmě je to v pytli, že jo, jako vždycky. No, je tomu teda potřeba ta angličtina. No a vlastně ještě ty druhý, vlastně můžete hrát 4 a ještě tam můžete hrát za. Vlastně ta ty boty s vysokým podpatkem za ty hraju já vlastně, za tu polnici hraje protihráč a ještě můžete hrát za kornout ty zmrzliny a ještě za medvídka, to jste vlastně viděli na začátku. Tak, tady zase máme součást nějakého oblečení. Na tu nejlehčí obtížnost, jako ten protihráč je opravdu, opravdu lehký. Ten opravdu jakoby neví. No a teďko vlastně víte, že už to je skoro hotový. Jsem skoro na poslední chvíli a je to samozřejmě kravata. V podstatě hádáte věci, on to tam maluje a vy hádáte věci.
No já si myslím, že na takový revíučko to asi stačilo. Tak se zatím mějte. A zdárec u další pařky. Čus.